Studijní vědecká knihovna Plzeňského kraje slaví letos 70. narozeniny. Dnes už ale zdaleka není jen institucí, kde musíme tiše sedět a studovat. Knihovna je totiž nejen místem, kde se uchovávají statisíce knih a dokumentů, ale také sem chodí lidé pročítat časopisy, surfovat na internetu, debatovat nebo tady hledají klid k učení. Teďka se nacházíme ve volném výběru, což je prostor, který umožňuje čtenáři, uživateli naší knihovny, to, že sem přijde, vybere si knížku, kterou chce, na self-checku se odbaví a má půjčenou knihu. Je samozřejmě tady další možnost, kdy to všechno se ty knížky, které potřebuje, se objednávají přes takzvané online výpůjčky. To znamená, že si musí v katalogu knihu objednat, musí počkat, zpravidla je to do poloviny dne, ve kterém si to objednal, tu knížku, tak se dostane dolů na výpůjční protokol a tam ji obdrží. Ve studijní a vědecké knihovně si lidé často knihy jenom prohlíží nebo si vyžádají dohledání potřebných textů a pak už dostanou výpis toho, co potřebují. Knížek, kolik tady přesně je, to vám neřeknu, protože my tady máme plno dalších různých dokumentů, než jsou jenom knihy. Takže řeknu takový číslo, který se blíží 2 milionům, což je teda počet dokumentů, které naše knihovna má ve svých fondech. Součástí vědecké knihovny je i trezorová místnost, plná vzácných tisků nevyčíslitelné hodnoty. V depozitáři je uloženo na 30 tisíc historických fondů, nebo na 30 tisíc svazků historických fondů. Z toho je asi tak 12 tisíc tisků vytištěných do roku 1800. Nejstarším tiskem je tisk Eusebia Cezarejského, tedy obsahující tisk, dílo Eusebia Cezarejského. Tento tisk byl vytištěn v Benátkách roku 1470. Vytiskl ho francouzský tiskař Jensen. A zajímavé na tom je, že to je jeden z prvních tisků vytištěný tiskařským písmem, kterému říkáme antikva. Kromě skutečně hodně starých nebo drahých knih, můžeme v archivu obdivovat i umělecky cenné tisky. Za velice cenný tisk považuji právě tisk, který byl vydán ke korunovaci Marie Terezie. Tento tisk obsahuje 10 krásných mědi rytin, zachycujících tu královskou korunovační cestu. To znamená, že na těch vedutách je zachycen stav pražské architektury kolem roku 1743. Dalším úkolem knihovny je uchovávat všechny publikace vydané v Plzeňském kraji, a to od brožurek přes časopisy, mapy až po knihy a vědecké práce. Všechno je pak samozřejmě k dispozici veřejnosti, a to v digitální i klasické podobě. Můžeme tak třeba zapátrat, o čem psal dobový tisk před 10 let. Knihovna má právo povinného výtisku, což je pro nás trochu danajským darem, protože my sice přijmeme každý den ze všech nakladatelství celý objem těch deníků, týdeníků a měsíčníků, ale za to jako paměťová instituce máme povinnost je archivovat navždy. My máme vlastní reprografické studio, kde tedy vlastně každý týden shromažďujeme tu týdenní produkci, tam ty noviny pak odvezeme a vážou se do knih. Studijní a vědecká knihovna je příspěvkovou organizací Plzeňského kraje a díky tomu je otevřena úplně všem už od 12 let věku a za symbolický poplatek si můžeme nejen půjčit knihy, prohlédnout noviny a časopisy, ale také poslechnout hudbu, audioknihy nebo zcela zdarma přijít na zajímavou přednášku. Spolupráce s naším zřizovatelem, kterým je Plzeňský kraj, funguje, musím říct, velice dobře a důkazem toho je například i to, že v loňském roce jsme konečně ve svém, protože tento dům, který prošel na nejposlednější rekonstrukcí v roce 2011 až 2012, tak byl města a teďka je Plzeňského kraje, což si myslím, že nám otvírá další možnosti, jak to tady zvelebit.